Čeka. V dnešním videjku si zahrajeme Raft Tycoon. Snad se vám videjko bude líbit, pokud ho značte like a do komentářů mi napište, jakou další hru chcete, abych natočil, no nic. A my jdeme hrát. Tak pojď do mě. Yeah. Flappy Bit Games. Pojď si tak nahlas. Tak hluchý nejsem. Tak. Trapný. Pojď. Wow! My máme most. Oh yes. Co teďka? Jo. Click dropper. Já musím klikat? No GG. Tak klikáme no. Na. Čekám $1000. Tak už tady klikám. No, už nemám. Dobré. Kopíme Titanic. Nekopíme. Jsem chudej. To bylo trapný. Bro. To jak? OK. Dropper číslo 3. No to je jedno. Za 1500. Jsem snad miliardář. No nejsem, no to je jedno. Pojď, raketa! Na zombie planetu. Ne, sorry. Sranda být musí. 1500, pojď! To je hustý. Ovoce! Ty kokos. Jo, my můžeme koupit ještě lepší raft. Pojď, jdem do toho, pojď mi. Floor. Pojď. Jsme bohatý. Už nejsme. Co je tohle? Co to? Sakra je. Můžu se potopit? Nemůžu. Já. No nic no, GG. Tak, co je tohle? Jako naozaj. No, a už nemáme love. Mám love. Co mám dělat, když mám love? Už mám? Můžu? Jo? Mám? Nemám. Já nemám love. No a co dál? Já chci mít nějakou farmu. Myslíte, jako děláme barák nebo co? Asi jo. Ale tohle je pěkný. Fero, to je fakt jako hezký. Je jasný. Co je tohle? Jo. Teďka co? Dor. Dveřka. Za 500. Co je tohle? My můžeme jezdit? OK. Starface. Co? Pojď, zvládnem to. Jasný. Aha. Ach jo. Kam teďka? Proč tak daleko? Ty kokos. End. Dál. Kam teďka? Mám to oběd nebo? Já si můžu jet až sem, jo. Jsme legendy. No. A co teď? Free. Dámy a pánové, my máme free helikoptéru. No a pojďme.
Pardon. Beru zpátky. Nemáme to za free. Ha, já to vidím. Tam to je. Darwin. Darwine! 4000. Ty vole, levný peníze. Beru zpátky. Skútr. Pojď mi. Je to stojí 11 000. Proč je to tak drahý? Co je tohle? Jo. Za 1 sekund. Za 15 sekund. To jak chtěli. No jasně, že protože tady vysledí, že jo? No jasně, že jo. Za půl mega. Našetříme si na to? Ještě dneska. My můžeme mít ponorku. Cože? Je tu torpedoborec? No nedívám. Takže nejdražší je tady tohleto. Jo, toto je tady nejdražší. Ta příštím dílu, nebo až budete chtít pokračování, jestli budete chtít pokračování, tak napište do komentářů. A toto příštím dílu, když tak koupíme. Za těch, kolik to stojí? Skoro 400 robuxů, no. Wow. Ten tady fakt je. Počkej, takže ne? Toto je tady nejdražší. Ne tohle. To je za 300. Toto je... Nejdražší je tohle ta jachta. Takže koupíme tamtu a pak tady tu jachtu. Ty kokos. Dobře, to vědu. Nice. Tak. To jsou celkem drahé věci. No bet. Jo, dobrý, na to máme. Za 5 kilo. To je celkem dobrý. A proč je tady tolik věcí za robuxy? No nic no. No nic no, GG. GG no. Nedá se nic no. 2,5. 3,5. Lampa. Jaj. 10 do kapsy. 3 a 3 je 6. 2,5 tisíc. Ty kokos. Proč se koukám tam, když to máme ráně i tady? Když to přišlo, že koupíme i helikoptéru. Za 100 robuxů. Koupíme to. 15,5 tisíc máme. OK. Tak to se mi hodně líbí, tady to. Co to je? Vyhoříme. Co teďka? Co teď? Buď to jsem slepej, anebo to nevidím. Jo, tam už to je. Dropper číslo 6. Stavíme raketu na zombie planetu. 13 000. Ty kokos. Tak. Hehe, máme na to. Hehe, boy. 21 000? Tady je Rebirth. Mám to kliknout? Ne, zatím ne. Zatím ne. Počkáme, co bude dál? Co stojí 21 000 zase? A pijem se Coca-Coly. Počkáme, až se nám to vydělá. Už na to máme. Pardon za mackání. Tak. 37 000. Na frajera. Beru zpátky, jo, mimochodem. Jsou to ještě dražší věci.
To mi asi nestačí to. Vypadám 40 000. Láve mi daj, láve mi daj. Ak. Co to bylo? Vajíčko za 2500 skoro. To je celkem darda, no jako. Ty kokos. Zase 3. Tak. No z toho 45, že jo, jo. 10 000. 40 000. Pojď mi. Pojď. No šikovný. Dneska 50k šetřených. Který nám jsou úplně k ničemu. Další láve. Nemáme láve, musíme počkat. Kolik to stálo? 65 000. Kdo je ten nejbohatší? Já, že jo? 2,5, 3 miliony, no. Budu zpátky. 71 000. Levný láve. Pam, mně se líbí. 141 000. OK, to není špatný, to není špatný. 50 000, ono to je málo. Teďka půjdeme 50, potřebujeme 90 000. 90 000. No bad, no bad. Tak jo. Máme na to? Kousíček potřebujeme. Potřebujeme kousíček. 20 000. 30, pojď. Máme na to. Přes 4 milionů. A to mám kde sebrat? To si se breče z toho. Nastavení. Generál. Money. Dneska bez Robuxu, dámy a pánové, dneska bez Robuxu. To v příštím díle dáme Robuxy. Já si říká, ani Robuxy nemám upřímně. Nebo jo? Nebo máme Robuxy? Zkusíme tu helikoptéru. Asi nemáme, co Robuxy? Nemáme. Vidíte to, dámy a pánové? Jsme chudí. Ale to nám nevadí. Ak. Tím víc to koupíme, tím víc love. Enter. Dáme si ještě jednu projížďku. Jedeme Darwina Uni. Tím se asi daleka nedostaneme, no. Jakoby. Pojď! Jedeme dál, jojo. Tam je to lava. Jo. 200 000. Na frajera. Pojď, drop. Číslo 9, 10, 11. Proč je to tak drahé? Prečo? 100 000. Na pohodu. Možná by to bylo reálný, veď. 160 000. Když stojí další dropper? Kolik? 300. 300, tyjo. 300.
Páš stavečka tam padne jak nic. Ježiši. Paš. Good. 370 000? To je za chvilku. To je za chvilku. Ježiš. To je za chvíli. To je za chvíli. No. Kože? To 307 jde, jo? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bingo, dámy a pánové, máme 400. Vidíte to? Je to rychlý. 1000 Robuxu? No, možná bych měl být. Teďka to chce 500 000, no. Omlouvám se, dámy a pánové, ale jsem fakt potěžený. Koupíme si to? Nemůžem. Jsme chudí. Co udusím dneska? Dámy a pánové, jmenujeme. My potřebujeme 500, že? Že jo? 530, no. Takže je hezká stovečka. Na pá. What? What? My tady máme. Choď pryč, satan. My tady máme tsunami? Jako really? Bečku. Vypatlaný. To jste neviděli, lidi. Takže my tu je máme tsunami. A ani mi to nikdo neřekl. Ani ten borec mi to neřekl. Nemůžeš mi říct, jo, hele brácho, tam je tsunami, takže pozor. Vy jste taky aktivoval on. Bůh jeden hnusný. Tak. Tak. Vidíte tam, na pánové, jak jsme šikovný? Tak. Ne. Já ty nebudu si video skákat parkour a ukazovat všem, jaký jsem retard. Tak. Na poprvé to dáme. A už to spadlo, takže asi jako ne, no. Dobrý. Dobrý. Příští videu si zahrajeme parkour. Já ho natočím. Příštím videu natočíme parkour. Až se zasmějeme, jaký jsem loser. No. A co teď jako? A co teď? Teď to si skáču. Úplně. Pro nic za nic, co je tohle? Zkusíme to ještě jednou vyskákat. Co je ten odpočet? Naši tsunami, nebo co to je? Ježiši. Levák Bob, ty vole. Omlouvám se z slova. Family friendly content. Tak, vidíte to, dámy a pánové, jak tam to jde? Jsme legendy.
Dobrý server na to. Ne, pardon, family friendly. Už to dáme, že nejsme asi takový nubáci, ne? Nebo jo? To je v pohodě. Tato část ale už je těžší. Tady startuje starter, ty. Vyskakuju se zavřenýma očima. Toto video neskončí, dokud my to nevyskáčeme. Pokud by se vám videjko zalíbilo, tak tady zanechte odběr, ať vám neunikne ani jiný video. A my to tady doskáčeme. Vidíte to, dáme pánové, doskáčeli jsme to pánové. Halo. To jak se stalo? Vidíte to? 3 miliony! Oh yes. Ale musím si tady vyscreenovat, aby jsme viděli, aby jsme mohli dát náhledák, dámy a pánové. Tak. Čekejte lidi. Tak. Hugo, vydržte. Tak. Tak. Na co teďka? To je to všechno nebo ještě něco? Tak, to je všechno. A, vidím. Takže půl milionku hezky. Krása. Takhle to má vypadat. Flor, no co další? To jsou to jsou malý peníze. To stojí za to. Ten žralok pode mnou. No nic. 4 miliony. Mrdá mi v hlavě. Jo. Počkej, moment, první koupíme první věc, pak druhou. To je logičtější. No. A toto bych chtěl mít doma. To je krásný, co? To je hodně hezký. Tak. What? Schody do nebe. Tak, tohle, koupíme všechno. Tohle. Tady jsme lovatý. Počkej, já si tady ještě udělám screenshot, ne screen. To film byl zakravený. Tak. Tak. Love, daně. Ledičky, myslíte, že to dnešním dílu dokončíme?
tuto hru? Asi ne, co? Asi taky myslím, že ne. Je to tu hafo. Pojď na to. Ale to co? Ne, nic. Já jsem trochu debilní dneska už. 2 miliony! A to vidím. Edit. Jaký edit? Hej, tak to doděláme, ten dům. A pak si to vyzdobíme, ten barák. Já už 6 boxů. To je další. Oh yes. Ach jo. Já mám jeden poschodech nahoru teďka. Jasný. Bedroom. Pokoj, nebo obývací pokoj. Tak. A to už je dražší, to už je drahý. A to nám vůbec nevadí. 120 000? Tak jsme milionáři, takže nám to může být jedno. Levný věci. Tak počkat tady. Halo. Flor. Pikáte sa flor. No se pro love, tam dochází love. Milion? Jenom? Jsem čekal víc upřímně. Co je tohle? Já dokupíme potom až. Teďka přijďte nahoře. Tak. Víte to, pánové? To jsem já. A já jsem fakt to já. Podoba by tam byla. Tak. Koupíme všechno. Zase lek. Sakra písek. Helikopter, tady bude helikopter, tak nic no. Ten dobrý no, jak jsem si myslel moc. Tak. Ježiši, to je drahý už. Ale to je pěkný upřímně. Tak. Tak. Ježiši. Ježiš. Došli nám love. To asi není dobrý, co? Ať počkáme, až nám to něco vydělá. Dnešní život se nedokončíme. Až si to nestihneme v tomto jednom videu, tak já našetřím peníze a v příštím videu to už tak všechno dokupíme. To nebude problém. A teďka tady budu točit non-stop, takže v chillu. To je drahé. No, už jsme zase chudí. Apla. Spiderman. A to asi nevyděláme za jeden ten, no. Asi nevyděláme za jednu videjku. A to asi nevyděláme za jednu videjku, no. To je nereálný. A nic no, nechci. A v příštím videu koupíme Titanica. 200. No tak to, tak ani prd no. Tak to asi nedoděláme no v dnešním videu. A tak to nevadí. To nevadí. Tak jo no. Dobře, no tak nic no. Tak jo, doufám, že se vám video zalíbilo. Pokud ano, zaneste like, do komentářů mi napište, jako další hru byste chtěli, abych natočil a zahrál. A odebírejte tento kanál, aby vám neuniklo nový další videjko.
Zatím, čau.